Sim, se for temos aqui, depois tem para mas tem mudado o browser. I saw something. Ai, abri a abrir tanto o invite. Abri. Abri, Sam, tu. Vejo-te os outros. Ah, isto não me afetado, bro. Mas é, está a ser mais à frente. O site não é afetado. Está a dar alguém no site. Minha, aqui carta. Não é mal. No real si tady tuto hru někdy zasekl na posledním levelu. Zasekl jsem se na posledním levelu. Jako na tomto, jako na kterém, teď dáme server. No. Který je bolitý. Když se podíváte. What's that? Na posledním serveru, no. Teda, na serveru, úplně na tom posledním levelu teda. Úplně na posledním levelu. Jako... tam jsem se hodně zasek. Já jsem se dopustal. Nebo to... No, toho bossa jsem vůbec nemohl zabít. Vůbec to nešlo. Takže... jo, takže jsme... budeme dva, no. Takže, ok. No. Dva poti. Takže já napomůžu. Nás budou bránit, protože jich tam bude hodně těch. Bíku na nás. Jo, ty jsi ještě tady, jo, jasný. Ještě tady. Moc rád v noci dí. Tak. Já nevím, co jsi mám vybrat, tak jo. Musím to. Mám 20 eur asi na tomto. Tohle... to všechno. Já jsem se nevěděl. Takže pokračovat. Jo, jasný, mám tu vlastní jemku. Já mám všechny stavěství. Jo, tady jsou ty granáty. Jo, jo. But he didn't want to risk me in the field again, now that we're so close. Nebylo. Charming. Well, what matters is that you succeeded. Ano, sice jsem měl rychle zabitý, ale má slušný cípl. And put your hard work to the test. Head out in five We'll pick up the rest of the five formula and do it. You've got the look of a Mr. Baker about you, Hoffman. Well, my sourdough is quite... medkit. Náboje, medkit a ten granát. Jsou tu healy, počkej, jak já se dohýluju. Já mám ammo, já. Ještě jednou si dej, já jsem měl dvakrát. Tak dobrý, tak jde. Nothing can evolve so fast. Oh my god, what happened here? The funeral homes and the morgues were full, bursting. We had no more trucks. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary diseases. It all happened so fast. We didn't realize at the time we were providing the perfect breeding
ground. There were just souls, many bodies. Now, want us to clean up the mess. And what were we to do? Já mám druhou, já mám jako druhou zbraň to. Malý SMGčko. And I've labored over that question ever since. But now, I suggest we focus on the job at hand. Mrtvej. Optika, super. Ne, ne, tady není ta karta rovnou na, tady jsme, jak jsem hrál s jedním typkem, tak tam byla randomná karta. Oh my god. Hodně. No, ne, už je tu. Dobrý. Jsem za ně. Jdu dolů. Rogers is batting for the right team now. That's it! Night-night, baby. Why don't you just lie down? Then we can finish you off in peace. Naboy of Rocky. Keep up, grenade! Game over, chucklehead! Hold still. This face? This is my game face! Oh, super. Na velký speedrun, musíme udělat výsledný předrun, výsledný. Nevím proč, ale strašně se ti seká ten mikrofon. Jo, pila, to si. Ne 40, ale jo, to si. To moje AKčko, protože já jsem na něm, na něm vrací. Hello. Dobrý, tak jdeme. Catching myself up. Let's show him who's boss. That's right, the old Hoffman 1-2. Otevírám. Out. Dobrý, zvládnu. You got me! We got Hoffman!
expansively. O ne, zase ze zadu, ale pomoc. Dobrý. Jo, kdo to tak toho, hej, tam. Ty a zase ze zadu, ty oni jich tady strašně moc. Pomoc. Musím se snažit do pomoci. A děkuji ti za hus. Střím po tom velkým jak můžu. Sice jsem na zemi, ale střím po něm. Něco mu ubírám. Jo, sundal jsem ho. Super, sundali jsme ho. No ale on, jo kamo, dobré. Jsi pryč, ale. Ne, to bec. Kamo, on zabil svého kurdu. To je dobře, to je dobře, ty vlogo. Čau, tu nejdu, jak se. Jak jsi to s***** udělat, nejdem? Nevím. Nevím, tady to udělat. Jak jsi? Ani nevím, co by mě zajímalo. Sice jsem je mydlil, ale já tady na menší úrovni, moře na větší. Na nejmenší úrovni. Vždyť já to hrajně jinak. Já to měl ještě horší. Já to měl tyho lehčí. Normálně, fakt že jenom lehoučký jsem to měl. T5 grenade. Slyšíš mě? Jde mi to, počkej. Dělá telefon, to nemůžu. Nevím. No? Mateš, mě slyšíš? Ano. Jo, super. Počkej, víš co, si připojím sluchátka. Jo, okej. Okay. Co koukal? Ty, mám dva metky, to dopadlo dobře, já mám dva metky. Já mám dva metky. Tome, alo? No, slyším tě. Kurni, já to nemám stepnu takhle v tom. Já se mnoha zkusím mluvit. Já tě slyším furt. Zkusím mluvit? Jo. Jo, dobře, tě slyším. Another day, another nice death. Oh my god, what happened here? Já tady si chci udělat jako Left 4 Dead, že to ještě mluvit. O, tady je boxka, kámo, pojď sem, tady je boxka. We had to dispose of the body We didn't realize at the time we were providing the perfect breeding ground. There were just so many bodies. And what were we to do? Please, tell me. I still don't have an answer. And I've labored over that question every day since. But
Odjebedna, můžu... Oho, tam už tam je kulomet. Aha, tak ne, tak zbraně. To lepší MK. Lepší MK jak ta M16. Ok, to si infiltruju. To je absolutní kurz. Tu granáty, bandáž a dráty. Já bych typoval, že bychom vzali ten, Razor Wire. A je to to, že bychom vzali. Protože já to mám, no. Tak budeme moci dát defense. I'm ready. You ready? Let's kick ass! What is it? Oh, jasně. What? Jak? Keep up, grenade! Oh, no. No, to všechno vystřílíme, radši první. Oj. No, těho 20, 20. A další box. No, otevírej. Bacha. Oj, hazej. Cíle. Dobrej, super. Hej, to musíme udělat s ním. Musíme potom, jak se spawne, tak musíme po něm... Musíme to... Hazet ty granáty. No, já jsem po něm hodil 3, pak jsem po něm začal střílet. To chce na jednu vyházet celou jednu bednu. Tu jo, tady dostal. Tenhle tě. Další bedna. T5 grenade! Hey, we should stick together. Tak. Tak, mám. Hodím. Jeden mi dej. Je dobrý, že mám i záložní zbraň. Se hodí. Hej, já mu dal hlavu. Ok, já jdu doleva, jestli chceš se mnou doleva, tak bude to naši. Jdu. To se strašně vysvětí. Já tady jsou dva, pomoc. Dobrý. Au. A to je. Kámo, on za to spal, kámo, všechno. Moc, prosím. Já počkej, jenom máme potřebu tady vybrat, dobrý. Já, máme velkou hrubu. Ne, mám přebíto. Je mrtvý, odkáru ten. A ta hra je strašně mega těžká. Je, těžká, no. Ajaj. Okay. Au, máš to? Máš medkit, prosím? Mám dva. Au, já tady skytal za tebe. Much appreciated, huh? Oh, no.
swivel. No need to wait on my head. Ne, pomoz. Tomeš, už tě vidím. Ty to dík je. Ne. Tady. Oooo, jich tu strašně moc. Máme takovou pomoc, snažím si tam pomáhat. Bacha, kde jsem velkej. Otevírám krabici. Utevírej. Já jsem našel klíč asi, že bys toho nic strašně rychle, tak jdi do pukne a moje si tu video. Nice. A pozor, ukáž. Teď je mrtvej. Jo, ty jsi měl takovou štěstí, velký. Počkej mi, tady asi pojí květí, to nejsme. Jo, vidím. Je ammo punchline. Bacha. Další velký. Bellbloat. Bacha na něho. Vidím. Velký Bellbloat, pomoc. No, jasně. Já už to mám medkyt, já nemám žádný heal, ale vyberu za mnou zombíci. Ježiši, kolik jich přišlo! Kámo, taková armáda tady jako za mě, jo? Pomoc! Já už taky leším. To chci rozbít, no, ono to je dvakrát. Třikrát, že tam je tři vlevo. Jo, třikrát, no. A ještě, no, tři. Já jsem si to celý ty, jak je to rozbitý, ne jako, že to rozbinutý, ale to no, aby si mohl rozbít to rozbinutý. Tak ono to tam je dvakrát. Jako jo, to jsem chtěl říct, že jako to, no musíš, že ty musíš ty. Ty vejce a můžeš jít na to velká. No, právě že těch velkých jsou tam asi dvě, víš, tak... Víš, je tam... Když rozbijeme ten, to, ty dvě vejce i hned, tak ho můžeme... Hej, you can trust me. Tak můžeme potom jít i hned na ten poslední. Já si rychle odskočíš, až to zapneš. Aha, už je to zaplý. Rychle odskočit. Škoda, že máme týho sraše, protože to bylo fakt dobrá věčka. Počkej, podíváme se na ně. Počkej, kdo to byl vlastně? Paneček se byl, že? Ne, Lukáš, my jsme zase v tom nějaké na tom dře. Nevěřím, čas se zase odpojit.
jsem zpět. Heard what you did. I can make it easier next time. Já tě tady mám. Jsem tu s tebou. Hnedka před tebou. Já vím, já to tam ani napíše mi, že jsem si toho to zpátky. Počkej, je kino online. Dokonce Ruda streamuje na Xboxu. No. Co? Ruda streamuje na YouTube, na Xboxu. On to hraje World Z. A on nemůže hrát Back 4 Blood, že? No, on takhle streamuje na YouTube, no. A hrál to. Že on nemůže. Víš, že si to může stát přes Xbox Game Pass na PC? Já vím. On to má totiž na všem, víš? Mám to. Protože já vůbec nevím. OK, paru mamu, protože to se mi to bude dobré, že můžu i hned instal, tě můžu tě zvednout. Úrně, jaký byl? Real speed. Tady to si vezmu. Ty máš, myslím, že Aptek, tam máš teďka, co hraješ teďka, ty máš Aptek. No. Se? Jo, ty máš tak. No. Vezmu to, nebo to, vezmem to. Když budeš mrtvej a mám tam budeš jak vole, tak můžu, tak budu se to 20 sekund, myslím, že nějak trochu jíku. Yes. Phillips is right to put his trust in you. To be honest, I wasn't sure. But I want to risk me an appeal again now that we're so close. Oh yo, dneska máme super team. Oni vlastně dělané ty chlapce. Proč? Head up and find some test subjects. We'll pick up the rest of the T5 formula and meet you there. Proti těm, co budeme hrát, tak oni mají attack speed 25. Ne, počkej, jak to máme. My budeme hrát proti těma velkýma rukama, co má se tím hrát, co dostavují 75% má méně z těch kuchaček. A dávaj 50% více bolesti, nebo nějak tak. A ještě já nám s těma velkýma pokračů. Si děláš srandu. Ooooooh. Strašně moc. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary disease. Je to strašně moc, no. It all happened so fast. We didn't realize at the time we were providing the perfect breeding ground. Now you want us to clean up the mess. M1A. Please tell me. I've labored over that question every day since. But now I suggest we focus on the job at hand. Ano, držím to poprvé v ruce. Nevěděl jsem, že to bude. Existuje to, ale je to strašně špatné, protože když máš ten styl, že ti to dává více bomb, tak jako... Absolutně no. je to na prostě ta bomba. Nepřidá nic. Máš tam vylepšení, jestli chceš. Na zbraně. Okay. I'll never see no extra mag.
Я особисто магазин. Nevím, asi to takhle nechám. Už jde. Čiže, ty máš tu nejlepší zbraní, ty máš očičky. Já mám skaranu. Já můžu házet, já jsem mohl házet bomby. Fakt jo. Několik bomb. Ale to byl lag, jak to byl lag, jak to byl lag, protože to nekrožilo. A mám jenom jeden medkit, to je bída. Not too bad. To je, no. Protože minule jsem mohl mít dva. Já mám dva medkity a dva ty. Já mám jeden medkit. Mám dva medkity a dva... Recharger nebo něco. Hey! Watch where you're shooting! Ty mě tak střílej! Just a scratch. Já musím. Kdyby náhodou tam někdo byl zatím to. Jasný. Jo jo, tam je hodně. Pojď se mnou doleva, pojď se mnou doleva. Jasný. Jdem doleva první a pak doprava. Bacha. Oj. Oj. Pojď. Právě puchni velký. Nebo já to půjdu. Jo vlastně, ta třetí. Jdu na nějž. Dobrý. Můžeš rozbit. No need to wait on my account. Bacha, ty půjde velblůd. Jo. Mám. Hej, máš tu medkit, pocám. Medkit, jo. Máš tu medkit v tom, kde seš? Boss, ok. Kde to je medkit? Já se rychle hýruji. Tak purple, ok, tak to beru. Tak purple. Bacha. A on to hází po mně. Focus your fire! Oh, hello. Vím, pane velký. Jsem vypadal, že ještě nechodí. Dobrý. Kde jsi? Je dobré, se pojď. Já jsem přímo za ní, víš? Jde si na prostava. Pomost! Let's not wait around for them to come back. Pozor, vpravo je Spider-Man. Dobré, nice, a běžím. Ježím! Děkuju. Sakra, zombici. On chtěl kuchnout. To je rozdobuj. Okay. Aha, neudělal jsi to po mně. Trochu, zabij ho. Má jenom trochu. Já mám trochu. Trochu. Já jsem ti do pizdy. To hra nesplová. Pojď, jsem nehodný. Nice. Yes, it's working. That's another. Ne. Počkej, já otevřu box. Já mám malý hápek. Máš naboje, nepáš naboje. Jo. Dobré je, že když někoho zabiju. O ne, to jsem našel.
Čeko, zabiju nějakého zombíka, pozor, byl blout. Když zabiju nějakého zombíka nebo někoho, tak mi to vždycky přidá hlavka. Takže to je super. Tady jsem když je mrtvej, když je teďka mrtvej a vanžel, tak dostávám to, dostávám health, tak to zkup. Hej, by the way, máme dva ty, máš tři sto. To tady zase je. Kdo se bral? Bacha. Já jdu pro ten jeden, to je nový, co? Jasný. Ale pro další, jestli to někde pokračuje. Jo, pokračuje, když jo. Ale můžu otevřít. Dobré, mám to. Nice. Další jsem zničený. Ty to je strašně. Ty granáty jsou strašně dobré, ty logo. Další je zničený. Ne, další. Počkej, můžeš. To jsou všechny? Ne, ještě tam. Já jdu pro to. Ještě jeden, hodí to. Jo, rozbij to. Rozbito. Šej na mě. Jež, mám to. Super, au. Au, tady jich je. Mám jedno APčko, já mám jedno APčko. Jdi dozadu, jestli uvodíš, tak ti můžu klidně to, já ti můžu nezajít rečeknout. Pádně se hlavně až neumírej. Mám 4, dobrý, už jsem se trošku vžil, ale není to dost. Já musím pryč, hej, pojď dozadu musíme, obejít to. Pojď, sundej to toho velkýho, sundej ho. Je po něm. Pojď mi uživuje, dobrý. Kam jdeš? To je malej. Dobrý. A jdeme pro poslední vajco. Pojď, pozor. Bacha, o. Jdeš s tím ten. Moc. Jdu. Já tě nemohu zvednout. No, dobré, pojď tě zvedat. Já potřebuji granát. Pomoc! Další! Pom pom šlape. Ježiši Kriste, blivaj z nás. Tak pojdu. A dost, jen po něm. Máš metky, nemáš. Nemám nic. Máš absolutně nic. Počkej, pojďme, já si rozbou ten poslední granát, tady si rozbáváme pro ten poslední loután. Hej, pojď doleva, pojďme to upgradeovat. To na mě dva, tyjo, zombíc jsem to nedal. Pojď doleva. Dobrý, jsou zase oba dva. Bacha, další volky. Tak zrháme, pojďme. Já jdu do toho poslednímu. Zkusme chránit. Jako, zkusme... Běžím. To zabavu moc. Hele, ty uhýlej! No pojď, dělej, otevírej to. Otevři to. Otevři. Já potřebuji bandaže. Yes, mám bandaž. Vem si to, máš tam další bandaž. Ještě od? Jeli, otevřu. To si dělá srandu ze mě. Kde jsi? U Vajca, možná. Tady jsem za bobu, kuchajícího. Já jsem mrtvej. Ty, já nevím, jak to přežívám. Pomoc!
Bohužel. Když tam byla mimo bíku, tam bylo. Ok, takže půjdeme polezem, potom hnedka jdeme na vodě. Víš co, jdeme udělat první ty dva vepředu a pak jdeme na to poslední, k tomu vodě. Jasný. Na to zpomalu jak něco. Mhm, jasný. Takže to bude lepší u... A nevezmeme to vpravo, protože vpravo to máme hned za rohem. No jo, ale já chci uvidět, jakože můžeme ty první dva vepředu. Everyone got the grenades? To vzali první. Oh yes, nice. Nice, dobrý. Víš co, já hodím support itemy. A hodím dva grenade. Koupím s vangami, kdyby nevádám nechyt. Víš co, koupí defibriátory. Koupí defibriátory, aby jsem to neznal. Jasný, no já můžu být tom jeden. No to je špatné, protože tam byl upgrade na to, že můžeš mít to. I'll take this. Want to be called short out there. T5 grenades. Otevři to a nech... Jdi dozadu, necháme já tak budu. Get a bomb so fast. Třeba banány by měli začít běhat. Já jsem si to vůbec nemusel kupovat, no to je tady, ještě epický. Dej to sem. Bo mi teď ještě hodně lepší hodně teda. Tady je karbine, když si vyhodil karbinu. Tu M-ku. To je tvoje. No. I'll take it. Já mám úplně... Já si vezmu palicu. Move out, people. To je dělat ten zombie, no nevadí, jdeme. Oh my god, what happened here? A funeral homes. And a morgue's full. Bursting. We had no more drugs. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary diseases. It all happened so fast. Otevírám box. We didn't realize at the time. Je tady brokovní breeding ground. Ale je to strašně rozbitá kamo. There were just so many bodies. No kamo, to kopu jako svin teda. Please, tell me. Ano, když to máš jenom an I've labored over that question every day since. Epická pistol. I suggest we focus on the job at hand. Automatická, super. Tak pojďme. Hey, do I have a target on my backside? Well, watch where you park yourself. Tak jdeme. Tam je jeden zombík, tam byl jeden zombík na tom tyhle. Nebude munice. Je polívka z mrtvých těla. Polívka. Pome. No? Pojď sem. No? Je, jestli chceš, tak si dej polívku. No ne. Tady je polívka z mrtvých těla. Dá ti to, že bojíš zombie. Nedal jsem se nic, to je škoda. Tak jdeme. T5 grenade. Tak, horší než jsem si myslel. Red, over there! Reload! To jsem nevybil. To vyrušil. On začal blížit a nedošáhnu sem. Čau, leko. Pojď, je tady. Vydám odsuž, protože to bude se podnosit. Ten hůha. Aloha.
works. It's down be did it. That's what it's for. Tak otevírej. I'll take this. Já to skoro už natím, to? Skoro tě chytl. Jo, super. Tak. Jdím do záchrany. There! Oho. Ale ještě pozor, zjezdám, protože nic se nejspal, tak to je. Proč to tak komalo, sakra? Čekám tady, když mě náhodou. Hej, je tu Desert Eagle. Eagle, jo. A nějaké pain, a nějaké prášky tam jsou. Ukaž. Tak ten Eagle já si vezmu. To díky. Ty prášky si hned použiju. Ten Eagle já si vezmu, protože silně jako hodně silně. Trying to get yourself killed? Ow, oh, fuck no! Covered in this shit! Zatím nikam nejdem. My bychom měli vyřídit tady to zemaráda. Jo, viděl, jak si vypůsobám. To já jsem úplně odletěl. Super, tak jdeme. Hej, pojď tady, pojď. Pojď, haula. Někam. Tady pojď. Just what I want. Ty bys si měl něco vzít takhle. Can't have you for sale. Super. Watch out! Crusher! Pojďme. Shoot it in the head! That usually works, right? Kurňa! Tak jdem. Ty jsi musel trafit, že? Oh, pomoc. Oh, teďka to bylo hodně blízko z Evangela. Máte zádu? Já jsem tu dostu v boxu, myslím, že to je. Co to je? Kamu, kolik jsi tady jaký můžel? Doufám, že tady po tomto bude nějaká šikská cena, jakože jsme vyhráli proti zombiku. Oh. Hej, ten má. Kamo, to jsem ti dobře, to jsem ti dobře oplatil, víš, že what? Co to vypuklo? Pomoc. Krimě, já sedu na jeho moc. Krimě. Jo. Pojď, děkuji. Pozor,
stay alive. Nemůžeme zpomalovat. Jdi dopředu. No to si děláš srandu. Hej, my nemůžeme vám vydání prvita, jo, toho zítka. Já pojďu sundat, ale jsme měli klid chvíli. Jo, ale tady. Dobrý, jdeme. Hej, kamo ti roboti, tady jste to, že jsou horší než roboti v Horváci, kamo. No, hej, pomoc. Já se snažím. Vypal, to bude mě. To já umřu. Umřu. Se snažím. A přeším. Pojď. A ti dám hýva. Dobrý, já se dávám. Vydávat nemusel. No můj poslední mestky. Já jsem měl taky ještě. Jdeme, honem. Jdi do prostřed, jdi pro ten prostředek, jdu pro ten pravý. Tak. Tady někde půjde. Až to? Jo. Prověřím si. Karty jsou tady. I'm like a reverse thief, but... Jo, chat se mi odpojil, tyjo, já to jako... Co se tě odpojilo? Chat. Jo, to já nebudu. Jo, Twitch, chat, okej. Pomoc! Běžím! Pomoc! Dobrý, děkuji. Pokračujeme dál. Bacha, byl blue, nebo jsme se říct. Ber bumbu. Jesus, to je jen velké, ty bobo. Vypoč tu bombu. Kamu, ty jsi letěl. Kamu, jo. A? Kamu, ty jsi letěl. Já nemám lampu, je. Mrtvej, jdeme nice po další kůžu. Dej mi nápoje, já potřebuji nápoje. Do čeho? Do sapiku. Do tohoto. Do toho potřebuji. Ježi, jak se to asi dělá, takhle. Dáš do toho a pak, no děkuji. Ahoj. Tak ne, ahoj. To dobrý, tady ty granáty jsou dobrý, když se hodíš prostě pod sebe a zombie ti na tebe nemůžu. O ne, už jsem se na zemi. Aj, ne, hej, kámo, já jsem skoro mrtvej. Bot mě zvedat, jo. Super. Já to střílím. Střílej, co můžeš. Jak to neumírá? Hej, tak to umřelo, kamo, to muselo. Kamo, dej mi níla, prosím. Jež na pak. Ouuu, obejdeme to radši. Bacha, záda. Máš tam hodně zombíku za sebou. Ne, už ne. Kdybych na mikropol. Už. Pomoc. Cezaru, pomožím. Thank you, soldier. Dobrý, oba dva, jsem pomohl. Jdeme. Next time you want the chance. Ty jo, bacha, další. Byl blou za náma. Yeah, no, I don't. Fuck this. Pojď sem mu to velkýho. To je hola, pomoc! No, dobré. Já rozkrátím. Já to jsem nechtěl. Oh!
Au, ty krásno, i to bude, to jsem mrtvý, nejsem. Ty Bote, zvedni nás. Bote, zvedej. Pojď, já nemůžu běhat. Pojď, dělej, počkej, já mám to jen dělat. Dělej. No tak. Walker! Kámo, pomoc! Nemůžu tě zvednout! Koká, pojď ti děti, onem. Strašně blízko, zastřel to. Kámo, já to zkusím rychle sejmout. Dělej. Já je tady zatím to, než musím bát. Nesejmu. Ten velký mrtvej. Taky mrtvej. Je to strašně těžký. Co by to seklo? Telefonem. Počkej, drž. Chvilku musíš běžet. No, už by to mělo jít. Jo, super. Jo, to není možný tohleto. Je to možný. To už nejde. Nejde to prostě udělat tady to. Já jsem to udělal, ale na story. Na solo jsem to. Já jsem to nehrál online, a online je to těžší. You made the right choice. Mě to tam může udělat. You see it? Tak dobrý, slyšíš mě? Jo, dobrý. Super. Tyjo, no to je ale hodně těžký tohleto. Už to děláme hodinu. Už hodinu děláme. Sweet cheeks. No. Looks like we're in for one hell of a ride. Exactly. Time to roll. A better cavalry. No, že konkrétičky si máme být pět. No, stejné, jaký to lékaře. Co se dá?
Já už jsem připravený. Já už mám všechno, co můžu. A jak to líp jde. Everyone got the grenades? Remember to bake them first. Phillips is right to put his trust in you. To be honest, I wasn't sure. But he didn't want to risk me in the field again. Now we're so close. On the risks, but I appreciate being up here. What matters is that you're admirable. Now, what say we have some fun and put your hard work to the test? Head out and find some test subjects. We'll pick up the rest of the T5 formula and meet you there. No, to já to ještě nebudu, kvůlku vydrž. No, můžu jsem jak chtěl. T5 grenade here. Oh my god, what happened here? The funeral homes and the morgues were full, bursting. We had no more trucks. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary diseases. It all happened so fast. We didn't realize at the time we were riding perfect breeding ground. There were just so many bodies. What the fuck, man? And what were we to do? Please, tell me. I still don't have an answer. And I've labored over that question every day since. But now, I suggest we focus on the job at hand. Jak myslíš jako začáteční? Stock up. No ty, já mám za začátku, no. Já jsem si nic nekupoval. Ty málo slyším. Teď něco řekni. Víš, že tady to, víš, no. Že tady tisto charaktery jsou za vám zadarmo, že? Fakt jsou zadarmo, jo. No, když to děláš celý ten, celou první, celý první akt. Jako všechny první levely, jo, první aktu. Tak to jo. Osm, já jsem ani nehodnotil. Au. Já mám 10x rychlejší to otevírání, takže... Jo, tak to je super. To se nám bude strašně hodně hodit radši. Bude se to hodit, no. Abychom mohli otevřít ty boxy. Ale mám duš, takže... Hele, ono bych chtěl nejlíp, právo, prostě právo, zase, se nenechat hitovat jen tak. Prostě se nenechávat hitovat. To je hlavní věc, co bychom měli dodržovat. Nehitovat se. No prostě ne, jako ne nehitovat se, ale aby oni nehitovali nás. Whenever you're ready. Ty jo, kolik dává ta vrchomíce damage? Nic mám se teda. Já nejo rozdíl v tom teda moc nevím. Ale malá vrchomíce dává hodně velký damage. Tak nic. Jsem mrtvej. Oh,
Nestihl jsem si vzít medkit. Zkusme ještě jednou trefit potom. Oh! Já nevím proč, ale já jsem si dal dobrý perk na tady ty velký živ, dal velký damage. No já to nepotřebuji, tady tu M-ku zemřu. Jdeme doprava, jdeme dolevo. Nebo jestli chceš udělat prostředek první? Budeme jeřit prostředek. Hlavně chce to opravdu zjít hopem, no. Mi to zabral? No to my víme. To víme. Jenže když dvakrát umřeš na jednom levelu, tak si ti všechno vyresetuje. Mrtvej, bobr. Já se tady krpím sám všechny, tyjo. Tady vepředu. Dobrý. Jo, vem to. Já jsem to hodil vedle. Já jsem mrtvej. Nejsem. Drž to. Já dělám toho, co můžu. Drž to. Takže musíme zabít toho Hogra jenom. Kolik mám? Nevím. Dost. Au. Need help here. Get me up. Reloading. I'll take the big one. Reloading bigger. There. Já ti pomůžu, čekaj. Oh yeah, hola. Oh, a je to. Hola na kapra, tyjo. I'm not gonna die because you made a bad judgment call, okay? Okay. As much as I like laying down, could do with a hand? Harley, watch for the fucking fire! Take it out! Somebody wanna get me back up? Harley! Get up! Virgil, down! Trevor! Trevor, I didn't see you! Trevor! Pomoc! Prokovnice, přibíjej to! Je to konec? Oh, nevím! Já jsem mrtvej. Ne! Přijmou k***e, kámo! Ne! Já jsem tam chcípnul na to! Dost!
na tu kyselinu, nebo co to blije. Ty, ne. Kam, jsme to všechno měli. To už není možný. Hej, budem dělat to, co dělali. Ty budeš ten, co bude dělat ty posti, jakože že budeš pod ní střílet a to se tím rozdělat. Odkám pozor, neboj, jdu na to. Need that. They'll be back. They always come back. Ty jo, kusy z brokovnici. Já zkusím brokovnici. Tady brokovnici. Tu halus, ty ho teďko vevnitř, kterou jsem si někom koupil. Tu halus, kámo. This is more than I could have imagined. Tuhle tu, kámo. Their evolutionary progress is much better compared to anything we know. Tady tu halus, kámo. Tu vyzkouším. Já vyzkouším, tady to je lepší. Kámo, ta brokovnice jak nic, to jo. To nevím, jak narveš toho 12 námů do brokovnice, ale dobrý. Prosím tě, do brokovnice, do pumpy, jo? Narveš 12 nábojů. Just what I want. Je to jaké? Ammo cap. Do týhle. Au, já jsem myslel, že tam to je automatické. Ne, to je automatickou, ne, to je halus. Ale mi dává to menší damage jak tady to. Nějaký velký magazín, pozor! To zabijeme fakt jako rychle tady tu zbraní, to jo. Počkej, já to musím otevřít, co to můžu vytvořit. Fuck, šel ten manželů, ty vrdo. Já jsem letěl. Odletěl do Marsu. Mrtvej, super. Nebudeš taky mrtvej, řekl. Ty nemáš hápka. Já mám jedno, já mám jeden HP. Oh my god. Nebo už tě zvedám. Okay, jdu doprava, rozbiju to a ty dole za tím zůstaně v centru asi. Já budu tady ty a budu tady všechny kropit normálně. Ty jo, no tak nic. Jo, dobrý, zachránil jsem se. Au. Vyjdu ale všichni boti za tebou, víš? Tak mě nikdo asi nezachrání, no. Bye.
Thanks. Prosím, to vylepšení si chci aspoň vzít. I'll take this. Thanks, Carly. SMG here. Au, to ty který bliju, to mě už to vadí, ale hodně. Gotta reload. Please begin. Please begin. Jsem tady zase dole. No, ono to je úplně jedno, kdyby ho použil teď nebo potom. To taky lehnu. Tady vidíte normální hru, No. Hey guys, a little help. Já jsem stíhat. No. Hodina 18 minut a zatím jsme to dokázali nic. Já už jsme to skoro měli, ale nepovedlo se nic, no. Skoro jsme to měli. Zabil pitomí a ti pitomí den. To lívnul. Ne, to dal spasky. Jo, vidím, drink pár. To ona je, že Lukáš není online, ty jo. A mě zajímalo, jak je teda ty postavy dostanou zadarmo, je mám furt zamčený. Protože já už tu hru de facto skoro dohrál. Kromě tý poslední tý, že jo, to mě je trošku štve. Já jsem si tam nedal kartičku. Nevadí. Já jsem totiž, jsem se nakoupil novou. Tam totiž dostává takový ty kartičky, nebo já nevím, co to je. Takový p***y. Dost, já jdu Hoffmana. Hoffman byl v betě, což bylo dobré. Let's do this.
Ale oni neměli žádné ability. Aha. To byly normální lidi jenom, ale neměli žádné ability, které mohli udělat rychlejší ty. Jo, tak to jo. Teď je to bylo úplně jiné, že jsem měl jen akt 1 a pak je. Ty jsi mohl jít asi z toho aktu 3, ale pak tě to nepustilo, protože tam byl boss fight asi. Phillips is right to put his trust in you. To be honest, I wasn't sure. Okay, but he didn't want to risk me in the field again now that we're so close. Charming. Well, what matters is that you succeeded admirably. Now, what we have is a laser, we put your hard work to the test. Head out and find some test subjects. We'll pick the rest of the T-Buy formula and get you there. Co? Can't wait to no, ne, co? My máme ty ohnivé. Bez asol mě budou strašně pokrýt. We need to find a better manufacturing solution. We have to look at the bigger picture. I think I'm gonna be sick. The funeral homes and the morgues were full, bursting. We had no more drugs. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary diseases. It all happened so fast. Yeah, to otevřelo, musím říct, to neotevřelo. At the time, we were providing the perfect breeding ground. There were just so many bodies. Oh my god! Okay, keep on healing up, we'll get on your back. Please, tell me. I still don't have an answer. And I've labored over that question every day since. But now, I suggest we focus on the job at hand. Devo! Dobrý. Já už jsem do něho střelil ze začátku, víš? Když potom vyšel. Devo! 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 Já už jsem po něm střelil, když jsi šel ty k němu de facto. Připravené. Let's take these things down. Jdeme. Jdu do prava. Já tam jdu taky hned. Mám prostřední, ty rozbitě dva. Reloading. Not too bad. God, and I thought we'd seen it all. Tady jsou tři. Dobrý, je zase mutej. Ne, dobrá, ale jako... Druhý se mutej. Další. Jeden skáka. To je mrtvej. Nejsem, dobrý, žiju. Normální zombiče. Ty, já už nemám healy, to já jsem použil oba dva medkity.
Super. Pojď. Jde po tobě. Dobrý. Super. Mám. Nemůžu. Nemůžu jít. Kamo, teď jich je tady najednou víc, tyjo. Musíš mě najít, ale jsem ho revivnout. Jo, dobrý, dík. Kamo, můžu to Blblo, to je mrtvé. Já jsem něco ti řekl. Au. Hodně těžký, no. Hej, však mě může trefovat! Kamo, a dost. Tyto spawny jsou nenormální na normál. Ještě. No, dobré, no. Máš to, no. Třetí. Jsem mrtvej. Může pomoct. Už tam skoro... Nechoď ke mně, nechoď ke mně! Já jsem mrtvej, ty mě musíš revivnout, ty k tomu drhne jako neštu. Ty kráso! Ty fůj, já jsem mu to dohodnu, ty fůj, přes něco jiného krásný, tak to je no. No, já ještě jdem, tak to je dohodnu, já jsem to. Not taking me without a fight! Kamu, pomoc! Hází, pozor. Nice! Máš nemůžu štapkat, jo? Máš defense, protože nemám nic. To nevidět.
děláme kvůli špatně? Nevím. Strašně moc těžký. To je těžký, to je normální. To je zelené. To je lehčí, a to je lehčí blbou. Everyone got the grenades? Remember to bake them first. You've got the look of a master baker about you, Hoffman. Well, my sourdough starter is quite... Oh, very funny. Now is not the time for your juvenile sense of humor. Win this fight. We need to find a better manufacturing solution. We have to look at the bigger picture. I think I'm gonna be sick. The funeral homes and the morgues are full, bursting. We had no more trucks. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary diseases. It all happened so fast. We didn't realize at the time we were providing the perfect breeding ground. There were just so many bodies. You created their perfect habitat. And what were we to do? Please, tell me. I still don't have an answer. And I've labored over that question every day since. But now, I suggest we focus on the job at hand. You can't help but admire. Such a simple form to these amalgamations of the used grenades. You know it! Well, then we can finish you off. Deep shit. It's down. Já mám strašně velkou teďkon damage na zbraně, takže by to mohlo i pomoct. T5 grenades. Já mám o 20% lepší damage. Počkej, já se podívám na tanky, určitě držme. Já mám 5% bullet damage a 50% bullet penetration, takže budeme asi střílet přes zombíky. Mohla jít někdo zrechtit. Zesadu. Oh, no vidím, no. Jsem ji dostal. Cílej! Pojď doprava. Já to už všechno se střílet, to je. Whatever it is, it isn't good. Perfect. O to bo celý. Ty tady to náhodou bylo hoplem. Kam už je tady zás? To není hopem. Už to si to tak všechno, že? Já jdu hopem. Já běžím. Kam dáš to prostě skáří.
take this. Nalíš ten granát. Mám to, už k tobě. Máš super. Běžím. Nemůžu. Kdybych měl pomoct, nevím, že jo. Tady chybí ještě jeden. Rozbil to. Pomoc. Zatím tam jet. Já jsem tady přímo vedle toho. Ty pátí ode mě. Pojď. Běžím. Dobrý. Dobrý, já teď střed. Ok, jdeme dozadu, protože proto se ještě střešnou. A rázně! Na tebou! Jak srandu? Děkuji, že zapustím. Jí! Já to zvednou teammatey. Rychle, boty. Já to se střelím, já musíme zabít toho bose, aha, okej. A to už je jediný jenom, to je jediný boss jenom. Ne, nehůžu za tebou, to jsem trochu generátu. Já ten boss. Já ho rychle zvednu. Zvedl jsem ho. Alebo ne, že by mi pomohl. Ne, on mi nepomůže. Mě nepomůže. Jde za tebou. Já už jdu k tobě. Thanks, Hoff. Here, let me take care of the medkit. Nedávej, já mám. Ale já mám u sebe dva, tyjo, víš to? Já mám u sebe dva. Já se nepoužiju ještě ani jeden. Tak se ho dej. Já už ho nemám kam dát, protože mám ty černý hápka. Aha, tohle je dobrá teda. Dozadu, pojď. Já jsem ten granát nevzal. Přílej! Boss je mrtvej! Ticho. We're going to win this war. I'm afraid. Ne, to snad ne. Ty kráso. Kamo, po hodině a 40 minutách. Ty kráso. Jsme to konečně udělali. Konečně. Vím, tak asi se snažíme to zvednout, to srdce asi. A konečně generál už něco dělá, kurně. Že jo, hej. My jsme zvedli toho velkého. Tady tu misi už jsem nedodělal, protože mi to nešlo. To se pokaží. To spíš nepomůže. Já
takže my ho, trochu to, jo? My ho trochu... Podraží. Že slabíme a pak budeme s ním bojovat. Jo. Trošku ho podráždíme. Ne, alespoň co máme, doděláme. Wow, ty král, jsem to hezky prozhodil. Jak dlouho trval tady to tabife? Já ještě ani nedoděláme, to udělat prostě nejde. Samotnýmu v solu. To nejde. Že to v solu vůbec nejde udělat. Vůbec jsem to ještě neudělal. Takže nevím, jaký je úplný konec, jo, takže... Kolik nám to trvalo, až jsme to dodělali tady toto? Kolik nám to trvalo? 1 hodinu a 40 minut. To je dost. To je dost. 1 hodina 40 minut. Tato. No, 1 hodina a 40 minut. Kurňa, jak se jmenovala tamto? To nevím. Akci... Body dump. No. To už končí? Ne, určitě ne. Já jedu dál. Jsem doma. Takže ty chceš dodělat bota, jo? No, já tady to chci dodělat, no. Takže další 3 hodiny. As much as I dislike their scavenger mentality, the KSC plays a vital role in getting us new gear. Take advantage of it. Chvilku to trvá bude. Já si teda udělal karty. Takže počkej, já to chci dodělat. Je to těžký, ale jdeme to udělat. Nechceš udělat radši tu misi první, jak bys dostal všechny charaktery? No, to bychom asi udělali až potom, ne? To by se fakt hodilo teďka, protože... Tak jo, no. No, tam to si třeba necháme na zítra, no. Hodinu a 40. Dáme to tam, no, aby jsem měl ty charaktery. Takže děláme tu misi první teďka. Jo. Ok. Ale vydrž chvíli, počkej, já se tady chci dodělat ty věci, co tady mám. Co děláš? Kde ještě ty karty, co tady mám? Jo, to si musíš utek na tento poslední fight. Aim speed nepotřebuji. Pichorko. No, já už to mám. Já se půjdu rychle.
Co se na mě plí? Co se na mě plí? Ne, to jak na to sedíš, tak to reaguje, víš? A někdy se mi to tomu zapne. Nemáš za to Wi-Fi, no. Kdo tomu to nejde. No, má to je pryč zrovna. A vyplý mikrofon. Já jsem podobně, já jsem tam jednoho typka, který viděl, takže... Jo, jasný. My jsme dostali nějaké typy na to. Jo, jasný. Pak se dát hodně nábojů, takže udělej text s nějakýma, který mají, že ti hodně nábojů. Já mám hodně, mám tady hodně to na ammo, jo. Já mám tady hodně nábojů. Mám tady ammo kapacitu, hele, mám tady ammo kapacitu 50%, potom tady mám ammo kapacita 25%, takže tady to mám dost, no. A stačí jenom dvě karty. No já to mám, potom tady mám dokonce i vestu, který mám další kapacitu boju, že jo. A mám na to či to, hapka, zase, že jo. Okej, okay, jako jakou vestu myslíš? Taktiku vest. To nemám, protože já mám nějaké, jiné, takže... No jasný. No dobré, mám nějaký, mám jeden, píšu Flying Boss. Musíš si taky napsat, jo? Na ten svůj ten. Aby si uviděl, že jsi porazil, nebo porazil Flying Boss. No já jsem ještě porazil. Tak prostě si tam napojím, pak jo, že jsme ho vyšli. A jestli to je jeden ten. A co jsi chtěl ten fight jako s tím posledním nebo chceš dělat to, aby si dostal všechny ty charaktery. Všechny ty charaktery. Ok. Já nechci join. Create. Act 1. Select starting point. The crossing. And create run. Už ti to tam dělá se. Jasný, už to vidím. Když uděláš tady toto, tak dostaneš všechny ty, dostaneš achievement a dostaneš všechny charaktery potom. No tak to je super. Takže jedna ti dala 100 HP dolů? Ano. Všechny HPka mi to dalo dolů, normálně jedničku jsi mi dal. Okay. Úplnou jedničku. Tady na to musíš dělat a dostat všechny charaktery. Ano. A já ti pomůžu, protože budu to budu nevěřit. So okay. Jsi prostá. Já nevidím. Neobí to. Takže já chci... Prostě běžíš a dávaj si strašně moc do stamina, jo? Takže můžeme běžet. Abychom nedělali tady toto. To jsme řekl brzo. Dávaj si karty do stamina. To jsme řekl brzo. Co jsi zdal? Větší armor a malou staminu. Ne, tak to nevadí. Počkej, ty mám na to se nám to bude chvát.
Tak běžím. No tak počkej, počkej chvíli. Over to. Team on route to blow George Washington. Tak ty to udělal, veš, chceš? We cannot delay. Kde seš? Do you copy? No to už běžíš. Tady. Ale máš tam další marky. Co tam mám teďkom běžet, jo? Nebo jak? Zabij tam ty zombie. Hope one, this is Rover 2. Moving across the Washington Bridge. Copy. Over. A prostě běž na tu, Pick up. Jdu. A přeběhni to přes celou, přes celou, přes a jdi úplně na konec a úplně na hoď. Approaching George Washington Bridge. Rover 2, if you're out there, you need to run. We won't have time to wait. We need to blow this bridge. Yes! I see them! Hold your positions until everyone's accounted for. You made it. Jo, poce, mámo. No, dobrý, jsme tu. To bylo rychlý. We need to sink that ship and close the front. Me hodil dolů, málem. Hey, Sash. Enemy contact. Look. This is my grateful face. Did you see that? Plantuju bombu, to jsme ještě, kde je ta bomba? Jsem jí tam dal jednu! Ne! Já jsem vzal druhou. Já jsem vzal tu, která byla v lodě. Ty jsi tady nechal na zemi. Beru jí, jdu jí tam dávat. Pojď. Come on, ne. Mám tu hodně zombíků u sebe. Přeskoč to a dí. Dobře. Už to dávám, mám půlku. Mám to celý, Já mám malou staminu, Chci udobít, tyjo. To já umřu. Neumřu, žiju. Pojď. Už
to vybuchne. Hotovo. A je to. Mama umřela, ale. No. Mama umřela, ale je v tom, je v té kancéně, tak to je vynazvání. Žádný achievement jsem ještě dál nedostal. Ne, teďka, když to přeskočíš, tak by se tam mělo dostat nějaký achievement. Nebo po této hře dosažete na všechno další. Nic jsem ještě nedostal. Ne? Mm-mm. Jo, ty musíš, dej ready. No. Přeskoč to a dej ready. Ale či jak mám ten, tak dosáhneš ten achievement. Neboli v kempu teda. Ale já už to jako celý dohrám od začátku až do konce, kromě toho posledního levelu. Já nevím. Teďka se vrátíme do menu. A myslím, že bych si měl dostat ten achievement. Ještě jsem ho nedostal. Ne, ještě mi žádný achievement nic. Ne, už. Už mi přišel, počkat. Hned se jdu na to podívat. Jo, máme všichni otevřený. Dobrý. Super. Tak super. No a jdeme dělat ten poslední akci. Jo, jdeme na to. Dohrajem to 2 hodiny. A ládika. Jo. Když budeš Hoffman, tak budeš mít, myslím, že ještě jeden slot na tvoje granáty. Jo, tak to je super náhodou. Ale bacha, jak běhá. No, běhá dobře náhodou. Jak jsem nosil to krabici. No, málem upadl normálně, ty jsi naskakoval na ten nákladňák. To už jako já budu mít kapacitu emo, ty krása. To vypadá hustě, ale tady jsem to pilot post. Ano, to vypadá. Let's see if we can stop this thing. To si děláš srandu. Všechno, no, asi. Tak jsem koupil 100 minut. Tak hele jo. Tady to koupím. Hej, máme tu zbraně. Hej, tady je pila, je tu pila. LMG.
Jo, tak super. Já mám tři molotovy. Já mám tři molotovy. Já mám tři molotovy, kámo. Ne, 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 hej, kámo, vem dvě pily. Vem dvě pily. A půjdem na něho. Jaký dvě pily? Počkej. Tady toto. Tohle to, jo. Ano, a půjdem na něho. Tak počkej, počkej. A už nemám na vylepšení. Nemám na vylepšení. Jdeme. Tak jdeme. Jo, já mám tři flašky molotov. To je jako super. To je dobrý ten. Ty kulomet je hodně dobrý, bacha žížely. Au. Ano. Jo, takže ty když ho chceš trepit ze to, ze předu, tak nemůžeš. Au. We need to get you some time on the way. There we go. And then it's down. Hey, don't kill me. Pozor na ty slova. Au. Já už je mrtva. No už flusa bude fůj. Takže musím asi jenom všechny. Ještě trochu. Tady moc těch zubíků. Jsme pryč od toho čoku. Já jsem ani nevěděl, kde jsem ty lidi. Ale je to v hodě. Nemám nabito! Já už jsem dole. Dole už? Ty jsi říkal, že jdeš dolů. Ty jsi říkal, že jdeš dolů. So sorry. Hit it with everything you've got. Chilej. Otevírám tady munice. Dole. Do té díry musíš. Oh, do srandy. Jelej, otevři tu hubu.
potřebuju metky. To mě oni nedají. Daj mi tam metky. Ok, dáme si pozor na tom. Musíš jít do prostředí. Čím. Au. Jeden. Jo, tak super. Dělej. Tak. Au, musel jsem nejsou, nikde. S tím musíš střílet. Au, pozor, doprostřed. Je to tady. Tak tady ne, A jsem mrtvej. Já neviděl! Dobře, pojď. Dobrý, už ne. Mrtvý. Ale hej, to dneska dáme. Tady to dáme. To dáme dneska. Já jsem ho zvedal, no. Jsem to, jenom potřeboval ty machine gun. Když ho zvedám, tak se uhýbat nedá. Ne, když ho zvedáš, ale když hází ty chapadla, tak přeskočí to jedno chapadlo vždycky, který zasune. Tak. No, kapacita emo. Kapacita emo, protože jsem měl malou náboj. Kde je ten kulo? Kamo? Ne, tady nejsou. Není. Hej, to si to je SMGčko. Ani vevnitř nejsou. 144? Tak to je. Team emo a granát to je. Já to jsem... Nakoupil jsem něco, jo? Já už nemám peníze, ani kdyby jsem si dokoupil molotov nebo něco takového, nemám nic. Víš co, já si budu to ošetřit, ty dva metky, ne? A žádný medkit nemám, mě na to nevyšlo. Já jsem koupil ty týmové upgradey. We are engaging the creature. My god, the area is riddled with tunnels. Hell yeah. Where are you shooting, motherfucker? Couldn't give me a minute. Just a toaster. Nepoužívejte motory. Na to hlasím vedle, někdo to hodil na něho. Well, what do you know? Friendly fire! I'm so sorry, are you alright? Get back! Come on, reloading! Rigger! What is this?
Otevři tu hubu. Strašně málo. Bacha. Reloading. Jaký boss? Myslím tě, ten bot tam je úplně kůšený. Ale já ho nemám jak vyživit. No stejně nebrání. Much appreciated. Need to reload. Jsem mrtvej kvůli jemu. On musel zvednout. No. Já bych potřeboval pomoc, no. Tak trochu. Jasně, jo jo. Já tam nejdu. Kulomet, kámo. Mám kulomet. Mám kulomet. Jo. Jo, vem tam tu krabici. Připravený? Jo. Tam je spraya. A jdeme dolů. Bandáž. Tady můžu ani trestit. Já bych to dělal asi tak, že bychom se museli přidat do takové tě, do té díry. Vždycky, abychom nemuseli, dát jinými. Já bych to tam prostě tam má díru. Já střílím levou, ale. Baka. Já
Tom, Baker hodně. Reloading. Hodně. Ouch. Looks worse than it is. Greatly appreciate. Nechci už to rovnou umřel. Já přebijím zrovna. No a už jsem mrtvej. To je super. Já jsem mrtvej. To jsou ty prášky. Nedělej to. Au, tyjo, ten si se mu hází, tyjo. Si děláš srandu. Dobré, bokem mě zvedá. Nezvedá. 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 Au. Nezvedá. Nezvedá. Já se tady pálím. Bokem, zvedni mě! Zvedni mě! Já už jsem mrtvý taky. Počkat, dobré. Hej! Think. Oh no! A je to. Čau, ty kráso. Čau. To je mrtvej. Jsme poslední jenom my dva. Jsem mrtvej. Nejsem, jsem. Best thing to do is get straight back in the saddle. Tak nás kousne. No, že já nikoho nemám, no. Lukáš. Nechceš to udělat zítra? Lukáš je online. No to, protože dva jak můžu střílet zombíky a dva můžu střílet do huby. No. To, že jsi říkal. Ale mě je to nejlepší. Zapne to, nebo ne? Nezapne, zapíná prostě GTA 5. Co? Lukáš. Aha. Told you I could help. Starší segru. Brok mladší jak já. O. Má starší segru, no. Nevím. A hlavně Lukášova segra zase nehraje GTAčko. Nevím. You want the best, you pay for it. To byl ten, nevím, jak se jmenuje teďkon. Přiberu Volkera. Vlastně to bude lepší teďka. Protože budu moci dávat 10% z více na teďu. Takže já mám tady tu kamarádku. Určitě budu chtít tohleto. Kapacita nábojů.
No dobrý, vybaveno. Run away. Heading into the tunnels now. Kulomet. Roger. Aha, pro mě tak na. So just leaves us to see. Ta M-ka. Tam si dal tu M-ku. Jo, tady. Já nevím. Epic. Ne, Epic ne, to nemá Xbox. Nevím. A já taky, kámo. We are engaging the creature. My god, the area is riddled with tunnels. Dobrý, jedna mrtvá. Pozor, dáme si pozajet, já myslím, že takhle to. Čau, tyjo, myslím, že tady se mnou se hraju jak to s hračkou. Ta horda mi pěkně zadělala. Připravit.
going to anyway. Chtěl jim všechno, aby ta hra prostě vykašlali do pěti. Mám jeden ten, mám jeden tank, který ho tam hodit. Pojď tam všechny ty, pojď tam všechny barely a všechno, protože pojď tam všechno hodně to. Každý pole. Holly, you're not looking so good. Okay, pojď tam všechno, pohoď to tam ještě. Gotta fix this up. Pojď tam, pošlu. Holly down! Fire at that! To je dobrý, já. See if these fuckers can dance. Don't move. Definitely don't talk. Here. Reloading. Hey, cat. Thanks. Ah, no, man, no. It's the wrong person to fuck with. It's almost dead. Turn in here. Mine now. Prashki. Not a problem. They're quite potent. Čau, ty kamo, to je tak otravný tohleto, ale já už jsem skoro zase mrtvej. Dělám, co můžu. Thanks, Connie. Watch my back! Aha! Tak dobrý. Give me a minute. Watch out, tall boy! Back! Help me up, damn it! I got you, Carly. Hatch over there! Yeah, I'm good. Don't go near those thieves! Au, no, tak to je super, no. Já jsem, že já tam tu uteče, on si mi hezky hraje se mnou a jsem se na zemi se mrtvej. No tak to je hezký, no. No kámo, já už to nechápu, já prostě umírám na ty debilní chabadla. Radši zítra, no. Tak já teda ukončím stream, no. Takže jestli se vám tohle streamil, tak můžete dát follow, budete na YouTube, takže tam můžete dát like, odběr. Já tady děkuju Matesovi, že jsi mi teda pomohl s těmi novými postavami a že jsme si spolu zahráli, děkuju ti. Nemám za co. A teda dobrou noc, dař a pář a uvidíme se zase zítra, tak ahoj.